Čau lidi, vítám vás u tohohle videa a kdo viděl z názvu videa, ano, přejmenoval jsem si kanál. Přejmenoval jsem si kanál, protože prostě Los Gargilos, co jsem měl, to se mi jako ze začátku. Jsem viděl co, jak napadl mi Gargilos a pak jsem potřeboval jsem ještě nějaký příjmení, jsem tomu dal Los. Prostě to, že z toho vzniklo Los Gargilos. Jenomže, pak jsem to poslední části přestalo jako bavit mi Los Gargilos, prostě na začátku. Mě prostě na začátku nebavilo. Ne, jako bavilo mi to začátku mi to Los Gargilos a pak mi to přestalo úplně bavit. Protože když někdo ti řekne, přivítejte Los Gargilos, tak mi to prostě naštve. Že jo. Tak od toho jsem si přejmenoval kanál. A to už viděl asi před týdnem, ne, před třema nebo před čtyřma dnama dokoukal na můj YouTube channel, tak určitě už to zjistil, jako co jsem si přejmenoval. A nebo to viděl teďka, jak máte vlastně ten můj link na můj channel. Tak tam vlastně máte taky, jak jsem se přejmenoval, a kdo to ještě neviděl, tak teďka pro vás točím to infíčko. A přejmenoval jsem se na Gargilos.cz. Ano, já jsem furt chtěl mít Gargilos.cz. Gargilos jsem chtěl mít jenom, že když jsme ze začátku dávali Gargilos, tak prostě mi to furt po mně chtělo nějaký příjmení. Já jsem si říkal, CZ už tam nechci prostě. To už je prostě bohraný dávat si prostě na příjmení CZ prostě já. No ale pak jsem si nakonec řekl, že prostě už to nemůžu vydržet. Tak prostě jsem si to tam dal. Já nevím, prostě můžete se to tam dát. Takže od téhle doby jsem Gargilos.cz. No takže, ale když by třeba z někdo se mnou točil videíčko a řekne jsem tady, dneska mám tady Los Gargilos. Teda dneska tady mám hosta. A je to pan Los Gargilos. Tak já tam nepřijdu. Protože abyste se divili. A pak on si to musí ustříhnout, jestli to neumí, je to jeho problém, protože už fakt Los Gargilos nejsem. A kdo prostě na mě zavolá Losy Gargilosy, má smůlu. Nevnímám nic, vnímám jenom na Gargilos. To jsem říkal i v tom, kde je Los Gargilos a rozčílení, že jo. Ne, rozčílení plus fakty, že jo. To bylo v takém tom videu, jsem to říkal. To los je prostě vlastně příjmení, no, jak se u mě se to dá prostě vzít, že to je příjmení, no. Takže Los je příjmení a Gargilos bylo pravý jméno, a jenomže pak jsme to obrátili a dali jsme Los jako jméno a Gargilos jako příjmení. A když jsme to úplně vyzmysíkovali, dal jsem si Gargilos jako jméno a CZ jako příjmení, takže od týhle si, teda před čtyřma dnama, už jsem to měl jako dávno ložit, takže před čtyřma dnama jsem byl už Gargilos.cz, takže kdo by se ptal, proč jsem si tu změnil tohleto, tak teďka jsem mu to tady řekl, kdo mi to bude furt psát pod komentář, tak prostě budu točit další video, kde to teda budu vysvětlovat líp, ne tady, nebo se tady s tím prohánět s tou kamerou. A takže teď to bylo pro tady to video, ještě není všechno. Já jsem vám protože natočit jeden vlog, a jenom že už jsme v tom vlogu, který jsme nechtěli natočit, už jste se zádu poznali, že to je vlastně se jedná o les. No tak jsem vám chtěl ukázat tady tu krajinu, no. Tam vlastně vzadu je rýmí, tam se ještě dostanem. Je taková plocha, tady jsou chatky, tam jsou ty byliště, to vám ještě potom taky ukážu, tady jsou zahrádky, no. Teď se vlastně dostaneme k tomu rybníku. Takže teď já ještě jednou jsem Los Gargilos. Ty vlogy! Ne! Nejsem Los Gargilos, nejsem. Takže už nejsem Los Gargilos, jsem Gargilos.cz. Zvykněte si na to, já vím, nebude to těžký, já jsem si dlouho zvykal, já jsem taky v každém videu na začátku říkal, zdar lidi, vítám vás Los Gargilos, ale prostě nejsem si zvyknul zase, čau lidi, tady je já jsem Gargilos a vítám vás u tohle videa, prostě nejsem si na to zvyknul, no. Takže už naposled, nejsem Los Gargilos, ale jsem Gargilos.cz. Takže tím pádem informačka končí a už jdeme teda na vlog, takže tady to je spíš takový prostě random, já nevím jak to pojmenu, jestli vlog plus info, nebo info plus vlog, nevím, uvidím, možná
Jo, možná info plus vlog. Takže tady tam jsme viděli to. Tady už máte ten rybník. Tady dřív, když byl dětský dne, tady se zastavily vlajky. Ty možná budete vidět tu díru. No, tady byla vlajka. Ne, nebyla. Jedno, protože tady byly vlajky. A tam šli na různý stanoviště každej. A pak se tady lovily ryby, že jo? Tady se normálně jsou ryby v tom. Moje tady jsou ryby. Tady zase les. Tam nepůjdem. Tady je další les. Tady máte další les prostě. Tam ukážu. Tam. Tak jo. A jo, no. Takže tady to byl tady to video info plus vlog. Všechno. Mějte se krásně, ujma se z videí a čusak.